nedávné zemetrasení na Aljašce opět připomenulo nesmírnou sílu přírodného živu. Jeden z amerických seismologů už také vypočítal, že síla zemětřesení byla 10 milionkrát vyšší než síla hirošimské bomby. Zahynulo 180 lidí a škody se odhadují na 500 milionů dolarů. Město Anchorage bylo tak spustošené, že je skoro těžké věřit, ako málo obětí na lidských životech si katastrofa vyžiadala. Noc a den hořely porosty na vzdálenějším okraji města Los Angeles ve Spojených státech. Oheň zasáhl i stovky hektarů půdy a desítky lidských obydlí. V americkom stredisku národného podniku SWIT v Gottwaldove dali do prevádzky röntgen holandskej firmy Philips. Je to najmodernejší prístroj svojho druhu na svete. Vyšetrenie možno doplniť snímkovaním alebo kinematografickými zábermi. Televízne zariadenie dovoluje sledovať vyšetrenie aj ďalším pracovníkom. Od roku 1960 neonemocnělo u nás žádné dítě takzvanou dětskou obrnou. Následky této zákerné choroby z předošlých rokov léčí s potěšitelnými výsledkami v Janských lázních. Jeden z nejnovších způsobů léčby spočívá v dráždění ochrnutého svalu elektrickým průdom. Zo zdravého svalu sa impulzy preniesli na magnetofónový záznam. Z pásku sa potom impulzy doslova prehrávajú nemocnej nožičke tak dlho, pokiaľ si aspoň niečo z toho nezapamätá. O úspěších komplexní léčby v Janských lázních vědí dnes pacienti z celé Evropy. Po pobřežnej ulici v Karlíně nie je známe, že by tam vo dvore domu číslo 4 bola vyhlásená vináreň. Za to sem chodia vyhlásení znalci. Sú to členovia komisie, ktorá sleduje akosť konzumných vín. Zdá se, že alespoň něco z těch znalostí znalců bychom měli mít i my, obyčejní konzumenti. Aby nám jen tak někdo nemohl načepovat, nakrájet, navážit a prodat něco, co kvalitou nevyhovuje ani nám a samozřejmě ani normě. Kontrola by teda byla. Ale až nenajdeme ani v jediné housce třeba provázek, pak teprve budeme moci říct, že kontrola taky funguje. A teď si poslechněte, co říkají malé výstavce zmetku v Hradci Králové náhodní diváci. Těm výrobcům přímo, ať si to kupujou za ty peníze, který to vyrábějí. Já bych to vůbec nemohl dát. Takovou koloběžku dáš na to dítě, ono se zabíjí.
A to, má, to jsou všechny věci tady takové, to je úplně... Jsou to podvodnické věci. To ale jak to napravit? Tomu přijdou zpracující, kteří to napraví. Ta poklička tady, ta poklička, víš, to... A ta konev výborná, konev bez toho... Konev, no, bez tu sekiru, víš, to je sekira, to je zajímavý, že ta sekira jednou s tím klepne, víš, to dřeva... Sýrečky s tím sekat jedině, ano, to by tak šlo. Prosím pěkně, co říkáte výstavce těchto zmetků? No, že to je velice smutné a snubná pravda. Těch zmetků je mnoho, že jo? A my potom to platíme, kupujeme to zboží a platíme za to. A těžko peníze vydělaný. A vy pracujete kde? Já pracuji jako jeřábnice závody Vítězné února tady v Kuklenách. A u vás se dělají taky zmetky? No, samozřejmě, že se taky dělají. A myslím větší, ale musí to opravit. Protože kam by mohli poslat takový zmetky, jako toho tady je tolik, že jo? No já myslím, že těch zmetků je u nás celkem moc a že by se mělo s tím něco s ženou dělat. A že hlavní příčinu, já jak v tom vidím, tak jsou to normy, nesmyslné normy, které nám udělali zase jen lidi a že ty by bylo potřeba z těch míst dát úplně pryč. Podle našeho názoru to v těch normách není, ale lidé se pochopitelně po příčinách ptají. Byli bychom rádi, kdybyste nám vy, naši diváci, o svých názoroch napísali. Podle nových směrnic má také zákazník právo žádat bezvadný výrobek za vrácený zmetek. Je toho skutečně hodně tady v té výloze. Už by to skutečně mělo přestat. Nepodarky jsou vlastně aj zaviněná národohospodářská strata. A viníci ať jdou kam patří. Jaký pak fraky? Raný trh v Paríži sa oproti zimným mesiacom začína viac a viac stiahovať do ulic. Ale to je zatiaľ len jediná známka jary. Tá pravá sezóna tak obľúbených jarných vychádzok Parížanov sa zatiaľ ešte nezačala. Jaro v Paříži, právě tak jako u nás, se letos pořádně opozdilo. Parížského Louvru až do olympijského Tokia prevážali jednu z nejvzácnějších uměleckých pamětok antiky, Venušu Milovsku. Nepatrné poškodění po cestě jistě vyváží ten fakt, že Venuša vlastně byla současníčkou těch dávných olympiád, kterých tradícia ožila až v moderné době. Nakonec ještě jednu zajímavost z pobřeží Austrálie. Nejde jen o zaujímavost. Harpúnová puška sa nabíja ostrými a bude sa strieľať na živé ciele. Tu je cieľ. Je to žralok. Jeden z najnebezpečnejších útočných dravcov oceánu. Thank you.